dnešního vlogu mám z videa a dneska to bude docela velká nálož kosmetiky. A jak už jste si mohli přečíst, tak video se jmenuje Žaja Vánoce, protože Žaja mi poslala obří balíčky, respektive balíky bych to nazvala, s produktama. Vy víte, že já si Žaju už spolupracuju nějakou dobu, je to v rámci barterové spolupráce, to znamená, že dostávám od nich různý produkty a musím říct, že opravdu Žaja patří mezi moje oblíbené kosmetické produkty a značku, protože to velice ráda používám. Už mám osvědčených docela dost kusů. Ráda i někoho obdarovávám právě Žajou, protože jsem přesvědčena o tom, že to je velice dobrá kosmetika. A miluju jejich sprcháče, pěnu do koupele, kupujeme zubní pasty a pleťový vody a další jiné věci. Takže opravdu jsem s touhletou značkou velice spokojená a říkala jsem si, že rozhodně do Vlogmas patří, protože těch věcí, co tady mám, je spoustu. To, co jsem si vybírala já, plus to, co jsem dostala, tak uvidíte. V rámci toho, co jsem si vybírala já sama sobě si, a nebo nejenom sobě si, ale i pro někoho jiného, je třeba tady tato pěna do koupelek Danskin. Kdo mě sledujete už nějakou dobu, tak víte, že tato řada je pro mě naprosto neskutečná, nádherně vonící a miluju to, opravdu to miluju. No, prostě ta vůně, já ji zbožňuju tu vůni. Bej takový parfém, tak si ho pořídím. A celá ta řada byla tenkrát úplně super, měla jsem i sprcháč, měla jsem šampon, kondicionér, peeling, který je úplně, ten ještě mám, protože ten je velký. No, prostě boží, takže já jsem si chtěla dopřát nějakou úžasnou koupel s touhle pěnou, takže jsem si ji tam vybrala. Jako další tady mám tuhle sadu, ale ta není pro mě, ta pro někoho je. A obsahuje, abych to neřekla špatně, právě mycí gel, pak je tady balzám na tělo a je tady taková tato houbička, takže takováhle sada a Žaja má tady těch sad několik různých množství a myslím si, že to je velice hezký dárek, třeba právě k Vánocům. Zase po nějaký době jsem se vrátila tady k tomuhle tomu sprcháči a je to teda ta Kupuaka Karité Brazil Nut and Macadamian Oils. Tohle, co se vůně týče, uj bože, nádherně, tohle fakt nádherně voní a celkově celá tahle řada taky je nádherná. Já jsem vlastně, měli jste u mě i soutěž, kde byl ten peeling, který byl taky božský a tady ta řada je fakt skvělá taky, hlavně je to neskutečně voňavý. Věc, který jsem rozhodně nemohla odolat, tak je sprcháč a tenhle ten kokosovej, protože vy víte, že já miluju cokoliv kokosovýho a mám ráda i tenhle ten krém na ruce. Oh, bože, to je krásná vůně, fakt nádherná vůně. A já obecně, jak jsem říkala, ty sprcháče od Žaji zbožňuju, ať už je to kakaový máslo, kozí mlíko, oliva, kokos, měla jsem ještě, co jsem to měla, už ani nevím, co všecko, možná snad i všecky, jestli se nepletu, pomeranč byl skvělej, takže ty sprcháče já prostě miluju. Tak a protože jsem myslela i na tři takový malý prdělky, který mám ve svém okolí, ať už je to Týnka nebo někdo ještě jiný, tak tady mám i tyhle ty dětský sprcháče, protože děti je naprosto milujou, nádherně voněj a jsou prostě úžasný, takže tohle ten první je teda bublinková kola, kterou tenkrát i Týna na ní dělala recenzi na Instagramu. A fakt to voní jako sladká kola. Úplně bych si teďka dala kolu, když tomu čmuchám. Druhý je žvejkačka, jestli se nepletu. Čuchnu. No úplně, ale fakt úplně taková ta mega sladká růžová žvejka. Takže to je tady to. No a jako třetí jsou sušenky, vanilkové sušenky se zmrzlinovým krémem. A to je boží. Fakt mňam, mňamina. Takže tyhle ty sprcháče jsou naprosto božský. Já vím, že oni měli jeden čas i v Žaje sadu. Tu jsem tam jako vyhledávala, ale nebyla. Ale jako tohle to je si myslím úplně skvělý dárek a pokud máte doma malýho vodníka, který zbožňuje koupání, tak si myslím, že mu tím uděláte velkou radost. Věc, kterou už mám po několikátý, je tohleto mejdlo na ruce a je to moringa s kokosem. A já už jsem měla x balení a důvod je jednoduchý. Ta vůně. Mě to neskutečně voní. To není prostě typický kokos, je to tak zajímavá vůně, ale hlavně, když si tím ty ruce umyjete, tak vám i ty ruce pak vonějí, což mi přijde úplně úžasný a opravdu tohleto, ač je to blbý s proměnutím mejdlo na ruce, tak ho fakt jako mám hrozně ráda, vždycky si ho ráda
za čas objednávám. Věc, kterou objednávala jsem poprvé, já jsem na to strašně zvědavá, je tahle řada, která se jmenuje, a teďka to, doufám, že to neřeknu špatně, ale asi to bude jako Jeju, že je to Jeju, Young Skin, je to Black Shower Gel, Cistus. Je to teda černý sprchový gel, který jemně čistí a hydratuje na pokožce, nechává příjemnou vůni. Naneste malé množství na gel a opláchněte. Jako, jestli ten, on je fakt černý. Ale teda to zajímavě voní, fakt zajímavě a je to fakt černý. No tak na tohle jsem teda hodně zvědá, protože to je pro mě úplná jako novinka. Schválně mi dejte vědět, jestli jste někdy tuhle tu řadu zkoušeli. Snad je to Jeju, snad jo, já budu doufat, že je to tak, nebo je to Jeju, jedno z toho, ale je to teda černý sprcháč. Jako další tady mám pastu na zuby, protože my jsme nedávno dodělali jednu pastu právě od Jay a ta byla, jestli se nepletu, se šalvějí. Tady ta je nějaká jiná, ale taky. Zubní pasta se šalvějí bez fluoru pro dospělé, akorát, aha, ona má trošičku jiný balení, protože jsme tenkrát měli zelenou a tohle ta je bílá. Ale jako musím říct, že s těma pastama jsme velice spokojení a když už moje mamka chce objednat jako takovouhle pastu, tak to už je co říct. Věc, která mě zaujala a kterou jsem rozhodně chtěla zkusit, je tahleta pumpička a je to lipidová péče Physioderm mycí gel hypoalergenní. Je to aktivní mycí váze založená na jemných mycích složkách, neobsahuje mýdlo, je bez vůně a je to vhodné pro odstranění make-upu. Pro pokožku alergickou, dehydrovanou, atopickou, vysušenou, vhodnou i pro muže. A myslím si, že tohle bude skvělý pro kohokoliv, kdo máte absolutně jemnou pleť a nesnesete jen tak něco. A jsem na to hodně zvědavá a určitě vám pak dám vědět, jaký to je, protože já mám hrozně ráda. Je to fakt úplně taky jako bez vůně. Hrozně ráda mycí gely na obličeji. Opravdu to je věc, kterou jako musím doma mít a jsem zvyklá na to, že prostě mám mycí gel na obličeji. A ten mycí gel musí mít určitý vlastnosti, aby mě vyhovoval. Takže uvidíme, jaký tohle bude. Pak jsem tam vzala tady tohleto Goat's Milk a je to dvoufázový odličovač kozí mléko. Odstraňuje voděodolný intenzivní make-up, posiluje řasy, vhodné také pro osoby používající kontaktní čočky a bez vůně. Tak uvidíme, akorát teda dvoufázový. Já tam nějak nevidím. Vidím. Tyjo, a ono to je úplně průhledný, ale vidíte to? Je to teda dvoufázový. Když to proklepu, tak je to už spojený. Takže jsem zvědavá, protože pro mě dvoufázový odličovače musí opravdu být jako dobrý, abych jako řekla, jo, ten je dobrý. Takže rozhodně zase opět dám info. Tak a jako další věc jsem tam brala brusinku, pěnu na intimní hygienu. Bezalergenní voná kompozice obsahuje jemné mycí složky, efektivní v použití, neobsahuje barvy a přípravy pro každodenní hygienu intimních míst. Je to brusinka, takže uvidíme, jaký to bude. Je to pěna, což je zase trošičku něco jiného. A teda velice hezky příjemně to jako voní. Takže takovýhle mycí gel na intimní hygienu. Tak a jako další, tady mám opět jednu sadičku a to je tentokrát ta oliva. Protože, a jelikož, já tady teďka ty další dvě krabice, co vám budu ukazovat, mám plný produktů z olivové řady. A mám úkol tuto celou olivovou řadu vlastně prozkoušet, vyzkoušet, udělat si na ní vlastní názor, obrázek, plus pak vám vlastně v lednu až v lednu, a budu točit video, který bude určený pro Žaju. A tam se dozvíte moje veškeré informace, pocity, co bylo pro mě úplně nejlepší, co bylo fajn, jak to fungovalo. A já se přiznám, jsem netušila, že ta olivová řada má tolik produktů. Že opravdu jsou to jako ty dvě takový ty hezký bílý krabice. A jdeme na to. Už jste mohli teda vidět ode mě tady tuhletu sadu. Je to teda zase oliva a je tam krém na ruce, který je prostě úplně boží. Pak je tam sprcháč, který je naprosto nádherně voní. Já jsem tenkrát říkala, že nechápu, jak to tak nádherně voní, až jsem to vůbec nečekala. A jako další je tam zase opět body lotion, tedy tělové mléko, takže takováhle sada. No a jak jsem říkala, tak tady mám teďka tyhle ty krásný bílý krabice, které jsou teda plný těch olivových produktů. A já vám teda postupně teďka ukážu, co všecko tam vlastně je, protože já jsem to třeba netušila.
a jsem neuvěřitelně překvapená, kolik toho teda je. Jako první tady mám tyhle ty dva pytlíčky, každý je jiný a tohle je peeling na ruce a maska na ruce a nechty, takže tahle ta zeleno-bílá kombinace. Pak tady mám jenom čistě zelenou kombinaci a tohle to bude šampón a maska na vlasy, takže tohle to je třeba super zase opět pro mě v rámci cestování, když třeba jedete jenom někam na víkend, tak si myslím, že tohle to úplně jako bohatě stačí a máte jenom takhle pytlíček, není to těžký a můžete s tím odcestovat. Tak další mám tady tuhle tu zelenou lahvičku a to je olivový olej, je to kondicionér na vlasy, regeneruje narušenou strukturu vlasů, odstraňuje statickou elektřinu a osnadňuje jejich rozčesávání. Takže tady je kondicionér, možná by tady měl by i někde šampon, ale to si nejsem jistá, uvidíme, ten bude třeba někde jinde. Jako další jsou tady tyhle ty dvě malé lahvičky, oni jsou tady dohromady čtyři, akorát já nechci splíst, aby to bylo něco jiného. Olivová intimní hygiena, takže takovýhle malý baleníčko. Olivová micelární voda, no takže pro mě úplně super věci na cestování. Šampon na vlasy a kondicionér na vlasy, takže tohle je pecka, tohle to je prostě takováhle malá čtyřka. Úplně geniální, když prostě jedete s příručákem, jako jsme třeba teďka jeli s Péťou. Má to 50 ml, což je super, protože vy můžete mít maximálně těch 100 a tak tohle to je úplně výborný. Pak tady mám krémy, tak přírodní olivový krém, tenhle první a tohle je olivá maska na ruce a nechty, wow. Tohle já jsem v životě neměla, ani jsem to v životě snad neskoušela, nějakou jako masku na ruce a nechty. Tak to si dám opravdu jako líbit. Mně se hlavně líbí to zeleno-bílý balení, to je fakt hrozně hezký. Olivový olej, krém proti vrázkám 30+, takže takováhle opět krabička. Pak tady máme takovouhle krásnou lahvičku a to je teda přírodní oliva a to je ten intimní gel. A možná to bude to stejný, akorát, že tohle je v té větší lahvičce. A zase to bude hrozně hezká ta vůně, prostě ta oliva. Mně tahle ta řada neskutečně hezky voní, přitom bych nikdy neřekla, že oliva může takhle hezky vonět. Pak tady mám olivový olej maska na vlasy, tak to je super, já ty masky na vlasy mám hrozně ráda. A vždycky si to patlám na tu hlavu, abych měla ty vlasy jako fajn a hlavně pobarvení vlasů, protože jim chci dodat nějakou jaký šťávu. Olivový olej, zase opět krém, takže takhle. Tentokrát zelená varianta, akorát jaký v tom bude rozdíl. Určitě v tom nějaký rozdíl bude. Olivový krém proti vrázkám 30+, jo, a tohle je vyživující krém pro suchou a normální pokožku. Takže tohle je proti vrázkám a tohle je vyživující krém. Tak, pak tady mám takovouhle krabičku a to je oliva krém pod oči. Já teda musím říct, že obecně mám ráda krémy pod oči od Žaji. Teď momentálně tam používám nějaký s mořskýma řasama. A vyhovuje mi z toho důvodu, protože já mám problémy s těma minýma, s těma bílýma tečkama a nemůžu mít nic jako mastného právě tady do toho jako očního okolí. A tyhle ty většinou jsou jako gelíkový, takže to je úplně super. A jsem na ně taky zvědavá. Tak jdeme do finiše s první krabicí a tohle to je oliva čistící mléko. Tak, na tohle si já, teda to já to jako vyzkouším, ale musím říct, že já na tyhle ty hezky to moní zase, na ty mlíka, já nějak nejsem. Já vím, že docela i dost lidí to třeba používá, ale uvidíme, vyzkouším, uvidíme. No a samozřejmě krém na ruce, ten je prostě božský, to je přesně ten krém na ruce, co já mám ráda. Je jako hutnější, krásně vyživuje a nemá chybu. Tak jdeme na tu druhou krabici, která je opět plná olivových produktů. A tady máme co? Tady máme můj milovaný sprcháč, ten já prostě zbožňuju. Miluju ho. Ta vůně, já si musím čuchnout. Musím si čuchnout. Ten krásně voní, fakt krásně voní. Takže to já mám velice ráda, takže oliva. Tak, jdeme dál. Pak tady mám šampon na vlasy, velký balení. Jako další je, a tak to mám radost. Vyživující tělové mléko na suchu až normální pokožku s pumpičkou. Bože díky.
Já to miluju, já ty pumpičkové věci prostě miluju a tohle je s pumpičkou, to je skvělý. Další věc s pumpičkou je tady přírodní oliva masážní olej. Aha, no tak vidíte to. A je to opravdu jako hodně tekutý. No vidíte, takže masážní olej. Tak, pak tady mám dvě tyhle ty a já myslím, že tohle to už jsem já i měla dokonce a je to... Aha, zaručuje jemné odličení, abych nelhala. Micelární voda, jasně. Tu micelárku já už jsem měla a měla, byla velice příjemná. Takže micelární voda takhle v průhledným. A tady čistící oliva, čistící gel. Tak to mám radost, že budu mít i gelík na čištění pleti. Takže takovýhle duo rovnou, což je úplně parádní. No, pak tady mám takovouhle krabičku a krabička je určitě olivový balzám na rty. A ten balzámek je dělaný podle mě takový tý tubičce. Jo, že já má tady tyhle ty tubičky s tímhletím šikmým aplikátorkem a je to jakoby tekutější verze toho balzámku, takže paráda. Poslední věc, co tu mám, to je zase takováhle podlouhlá krabička. A co to máme? Olivová mast pro pleť suchou, velmi suchou a se sklonkem k atopii. Místně vhodný na rty, dlaně, lokty, kolena, paty, ideální pro děti od 3 měsíců svého života. Wow, tak tohle to bude podle mě nějaký hodně jako výživující v rámci toho, když budete mít hodně nějaký suchý místa nebo něco, co bude potřebovat jako velkou intenzivní péči. Takže takováhle tubička právě na takovýhle mazání, takže poslední produkt. Jinak jsem tam měla ještě kartičku, že děkujeme za skvělou spolupráci, vaše Žaja. A mám tady i celkově produktový katalog, kde je krásně ukázaný, co všecko Žaja v té nabídce má. Já vám samozřejmě jdu do popisku, hodím i odkaz a na Žaju, abyste mohli kouknout, vybírat a podívat se. Protože těch věcí a těch řad, co Žaja má, je neskutečné množství. A každá je určená na něco, ať už máte rádi... spíš jako citrusový vůně, nebo taky ty klasický a s avokádovým olejem. Jestli se nebo to měl by tam být i kašmír, vidím tady avokádo, měsíček lékařský, růžové máslo, okurka, která je naprosto úžasná, osvěžující na léto. Manuka, tu jsem taky měla, to je taky výborný. Co dál? Pak tady jsou různý masky s jílem, BB krémy, kozí mléko samozřejmě, senzitiv, mořská řasa, ta je taky suprová. A jasmín, ta je třeba po 50+, pak je tady šafrán 60+, argan, ceramidy, ten kašmír, hedvábí, pak na odličování věci, na opalování, já mám moc ráda i od Jay právě věci na opalování, kokosová řada samozřejmě, kakaový máslo, to miluju, kupuaku, acai berry, acai a limetkovo citrusový koktejl, jo, pomeranč, prostě těch věcí, co tady je pro děti samozřejmě, tyhle ty úžasné věci, takže je z čeho vybírat. Já samozřejmě i tímhletím videem chci že je poděkovat, protože tohle video byla moje iniciativa, není to tak, že by mi poslali a musíš natočit tohle video, vůbec ne. Já jsem se s váma chtěla podělit o to, co jsem si vybrala a to, co mi bylo zasláno právě z té olivové řady, protože jak už jsem říkala, jsem vůbec netušila, že já má tolik produktů právě z té olivky a jsem na to moc zvědavá, už se těším na zkoušení, protože jsou tam přesně jako věci, který prostě běžně používám, který mám ráda, plus i věcičky navíc, který velice ráda vyzkouším. Takže ještě jednou velké díky, že je. Já doufám, že se nás případně inspirovala nějakýma produktama, nějakýma věcma. Určitě mi dejte vědět, pokud máte nějaký své oblíbence od Žaji, jestli si u nich něco objednáváte třeba pravidelně a jestli jste třeba někomu nekupovali nějaký ten balíček. A já vám určitě můžu slíbit, že v lednu budou i nějaký soutěže o Žaju, protože teďka těch soutěží je spoustu a já vám zase udělám toho Ježíška právě v tom lednu. Takže doufám, že se vám video líbilo. No a opět zítra u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.